to, ukaž jim to. Jak jíš? To špatně dá nějak. Jej. To nedrží tady určitě. Tam to drží. Tam to drží. Děj to takhle. Jo. Počkej, bacha, jsem schovávat. Co to starou káva? Na? Ty už to máš v praxi. Ne, to mi tohle neposlouchej. Dělej to, žárovka na 12 Lansku. Dám špínku, když to dám, když to udělám. Dej mu to do ruky, on půjde. Lansku, na. Když to bylo, když to přijít. Nebo já jsem blíž nevím. Vydat nějaké. Efekt. Kterou si spojí, právě. Ty někde po ruce. Jo, tam je to dobře. No, teď si dám Google. Dej to tam, Miro. Nebojím se toho. Já taky. No! Vidělej to, dělej, vidělej. Ukaž to, ukažu. Kde, kam jsi myslela to žárůvka, vole? Dívej, tady, vole. Tady, vole.